Čau lidi, já vás vítám u svého dalšího plazího videa. Ještě než se do toho dáme, bych se vám chtěl všem poděkovat za vaše odběry, za to, že se vám líbí moje videa a tak dále, za vaše pozitivní komentáře a tak dále. Je to pro mě velká podpora. Jo, děkuju vám moc, to je úžasný. Tak, v dnešním videu, jak jsem psal na Instagramu, kdo mě sleduje, se budeme věnovat komentářům, protože jsem si nějaký natisknul z předešlých, dejme tomu, 3 videí, protože kdybych toho tisknul víc, tak jsme tady 4 nebo 5 hodin, jo, ale rozhodl jsem se, že pokud to budu stíhat a budu vydávat 2 videa týdně, tak vždycky v jednom videu se budeme věnovat těm komentářům, protože ne na všechny odpovím, což je na hovno, tak jsem si řekl, že aspoň na některý třeba, na který jsem neodpověděl, a i na některý, který jsem odpověděl, můžu ještě jednou odpovědět, třeba odpovím teda v dnešním videu. Jinak takový update ještě, než se do toho do všeho pustíme, krajty jsou všechny rozkrmený, takže teď budu určovat pohlaví, tak dejme domů, do týdne budou dostupný. Kdybyste měli zájem, můžete mi teda napsat na Instagramu, někdo zná z vás, už si tam nějaký zarezervoval. Potom se mi vylíhly nový gekončíci. Vím přesnou genetiku, ale nepamatuju si ji z hlavy, takže vám ji teď nebudu říkat, já si to musím vždycky všechno zapsat, protože někdy to je fakt dlouhý. Není to žádná vzácnost, jsou to spíš nic extrozního to není, ale moc se mi líbí, jsou fakt hezký, jako když jsou takhle malinkatý, pak se na ně můžeme když tak podívat. Co se týče tylikvy, vidíte, že už je zase večer, už se nám tady zaslo, tak ta je už naprosto v pořádku, ještě vlastně jsem jednou musel navštívit veterináře, protože se jí to nakonec trošičku vrátilo, tak jsme použili trošku jinou nějakou pastu, kterou si vlastně vyplnila ta rána, no ale teď to má už úplně krásný, má to v podstatě fakt krásně zahojený, vyndavat už ji nebudeme, protože jak vidíte, je zahrabaná, spí a nechceme jí zbytečně rušit. Potom, co se týče pagekonů ještě třeba, tak tam vlastně se brzo chystám na páření z mých dalmatínů, tak mi držte palce, určitě to bude super a moc se na tady ten takovýhle začátečnický projekt těším. Jo, tak, jdeme teda na čtení těch komentářů. Já jsem si tady připravil takhle papír, jich tak miliarda, protože jsem si to tisknul, jakože OK. Tak si tady kleknu, vidím, jak dlouho u toho vydržím klečet a číst komentáře. Nebudu číst úplně všechny, jo, ale takový ty, který se mi budou zdát jakože relevantní, tak na ně budu odpovídat. Tak a teď se vrhneme na čtení těch vašich otázek. Mám jich tady fakt hodně, nevím, jestli se teda dostaneme úplně do konce, protože by to video taky mohlo mít 3 hodiny. Snad to tak dlouho trvat nebude. Každopádně ještě pro výherce soutěže z minulého videa. Nebojte se, pokud vám ještě nepřišly ceny, budu je posílat v pondělí, nejpozději v úterý. Já jsem čekal, až mi tam napíšete ty e-maily, že jsem tam nekoukal, takže doufám, že tam jsou od vás, jo, výherci, aby jsem vám to mohl poslat, protože jinak vám to nebudu moc poslat a vy nedostanete svou cenu, chápete? Prostě jednoduchá logika. Tak, jdeme na to. Takže první otázka je nebudu číst všecko, budu trošku přeskakovat, ale budu prostě se snažit vyhledávat takové otázky, které prostě jsou nějak relevantní a opravdu by stálo za to na ně odpovědět. Ještě to jsem ještě řekl, je to tak nějak 3 videa zpátky ty komentáře, jo, protože kdybych to dělal víc, budu se snažit teďko, pokud budu mít tu možnost natáčet 2 videa týdně, aspoň tak určitě v jednom z těch videí vždycky si probereme nějaký komentáře a odpovíme na ně. Ahoj, tady Pančák. Ahoj, mám úžovku červenou a zajímá mě, co je nejlepší podestýlka. Mám štěpky, díky. Tak co se týče úžovek, tak já když se tady podívám, tak vlastně tady u té úžovky, což je vlastně Tessera Head Cinder, tak tam mám nějakou konopnou podestýlku a pak tam u té druhé, která je vlastně klasická, mám taky takový prostě terarijní dřevěný štěpky, jo. Jsou celkem velký, nelepí se na potravu, takže super, čuper, jo? Takže tak, jdeme dál. Tak, další od Natálie B. Malí pagekoni se musí hned po vylíhnutí oddělit. Nemusí se hned po vylíhnutí oddělit, každopádně doporučoval bych po nějakém čase, třeba u gekončíku noční by se měli oddělovat nad 20 gramů a toho samého bych se držel u těch pagekonů, po případě bych klidně ubral, jo, abyste měli jistotu 15
kolem těch 15-10 gramů klidně už můžete rozdělovat. Vůbec hlavně nevidím problém v tom rozdělení těch pagekonů, jelikož nejsou tak nároční na ty teploty jako jiný zvířata nebo jiný gekončíci, takže úplně v pohodě je můžete mít v bedničkách, nějaký jemný výhřev maximálně, nepotřebu UVB světlo a hodně se jim tam daří v těch bedničkách. Jo. Ty moji pagekoně, co je tady mám v těch plastových bedničkách, ty malý, tamhle vidíte, že je ty jedna, to je vlastně odrůstající samice, to taky půjde pak do takovýhle bedny, jo, už velmi brzo. Každopádně tady v těch menších bednách jsou vlastně mláďata a strašně, strašně se jim tam daří, jo, opravdu žerou úplně neskutečně, krásně prostě baštějí kašičky, jsem fakt spokojený, krásně, skvělé, rychle rostou ty mladý, jo, takže z začátku do takovýchhle menších boxíků úplně ideálka. Tak, jdeme dál. Tak, další. Adéla Krestová. Ahoj, můžu nechat samičku, která bude mít brzy vajíčka u ostatních agam? Nebo je nutné je oddělit? Je mezi nimi i samec? No, pokud máš dostatečně velký terárium, máš tam dobře vyrobený kladiště, tak si nemyslím, že je potřeba je oddělit. Každopádně, pokud by hned po nakladení nebo po nakladení těch vajíček ten samec do ní zase začal dělat, je možná dobrý oddělit na chvíli toho samce, aby jí nechal na pokoji, než zase nabere dostatečně váhu. Jo, jinak si myslím, že to je úplně v pohodě. Někdo by k tomu mohl mít třeba jiný názor, já jsem to takhle viděl jako u spousty chovatelů, že mají ty samce spolu u těch samic, pokud mají dostatečně velké skupiny, jo, ale rozhodně bych nedoporučoval chovat je v páru nebo jedna ku dvou, jedna ku třem je takový minimum, za mě si myslím, jo, nejlepší jedna ku čtyřem, jedna ku pěti, třeba ten chov těch agam. Slyšel jsem třeba i, že jsou lidi, co mají, dejme tomu třeba 12 samic v jednom teráriu a k tomu dva samce a ty samci si jim neperou a mají ty samice rozdělený mezi sebou. Zajímavý jako jo, takže asi tak. Další. Ahoj, uděláš prosím video o nemocech plazů a přepravě plazů? Ano, jedno určitě udělám, ale samozřejmě já zase nejsem, jak říkám, nejsem veterinář, nejsem úplně zběhlý v těch nemocech. Každopádně je fakt, že při tom chovu těch zvířat se určitě spoustu toho objeví a vždycky, když se něco naskytne, například nějaký zvíře mi třeba onemocní nebo něco, tak to samozřejmě budu dokumentovat. Budu dokumentovat tu léčbu, ten průběh, jak to dělat, jak se to dělá, co můžete čekat a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to špatný, není to úplně špatný, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Vy to znáte. Tady třeba Patrik B. se. Čau Jardo, měl by jsem na teba otázku, nechtěl by ses ujat mýho Legoša. Ahoj, nechtěl bych se ujat mýho Legoša, protože leguán je podle mě zvíře, na který nejsem psychicky připravený ani prostorově hlavně, jo, prostě nemám teď na něj místo a je to zvíře, který prostě je úplně na nejnižším listě. Zvíře, který bych byl jako chtěl vlastnit, ne, že by se mi nelíbil, jsou úžasný leguáni, jsou úžasný zvířata, ale ten jejich temperament a to, co dokážou prostě člověku udělat, když něco posere. Já nevím, já prostě hraju třeba dost i PlayStationa, takže mám rád své prsty a Tegouši, když možná vypadá strašidelně, je mnohem menší šance, že vám ty prsty ucvakne než leguán, jo, takže tak. Tady, pro reptil. Potřebuji na UVB žárovku květináč, anebo nemusí být? Nemusí být, ale je dobrý mít dobře zajištěnou tu výjimku, jo, aby jsi nedostal ránu nebo něco takového. Miroslav Kouba, kde blíž, co ti do toho debílku? Tak. Zuza Hol, natočil byste video, kde ukazujete všechny své plazy, jak je krmíte? Už jsem točil několik takovýchhle videí a určitě zase bude nějaký takovýhle video, kde natáčím všechny nebo aspoň většinu svých plazů, jak je krmím. Já většinou totiž to video natáčím v jeden den, během třeba 2 hodin, 3 hodin a ne vždycky prostě si můžu dovolit nakrmit všechny plazy, hlavně protože některý jsou nažraný, třeba jako hadi. Jo, a vyjde to, jak to vyjde, jo. Takže já nekrmím vždycky všechny najednou, někdy krmím pagekony, někdy krmím hady, někdy krmím agamy, ty krmím nejčastěji samozřejmě, taky končíky krmím velice často a tak dále a tak dále. Mám tady asi 3 mouchy, ale lezou mi tu cvrčci, takže se nebojte, to je úplně běžný. Mouchy mi sem nalítaly, mrchy právě proto, že tady mám myši a potkany si myslím, i když je teda čistím velice pravidelně, tak stejně se mi sem dostaly, protože si tady občas otevřu dveře. A až ven, v podstatě, jakoby ven úplně z baráku a nějak se sem dostali, to je jedno, nebudu se o tom nějak vyjadřovat, serou mě, jo, serou mě mouchy, nemám je rád. Tak,
Tak, další, celkem zajímavý komentář. No name SK. Čauko, chtěl bych se zpýtat, co mám dát ke končíku nočním do terária na snášení vajíček. Píšel jsem ti už pod minulé video, ale neodpovědal si, dobře, omlouvám se. Takže určitě je dobrý mít pro ke končíky kladiště, vypadá to nějak takhle. Jo, opatrně. Pojď sem. Ježiši, no tak teď jsem to. Takže určitě je dobrý mít pro gekončíky kladiště, vypadá to nějak takhle, je to v podstatě plastová bedínka, ve který je substrát, jo, dejme tomu, jsou tam dírky, aby, no, ty dírky tam být nemusí, stačí tam jenom ta jedna díra, já jsem z toho měl, předtím to bylo něco jiného, asi nějaká přepravka nebo něco, jo, tam dáte nějaký vlhký substrát a ten gekončík tam vlastně ty vajíčka potom bude schopný naklást, jo, pohodička. Takže to je skvělý. Jakoby, to v podstatě je úplně, takhle může vypadat kladiště úplně základně, můžete si udělat kladiště naprosto nádherný, přírodně vypadající, jo, jen stačí mít trošku inspirace, kterou já nemám, protože jsem absolutně levej tady na to, jo, ne, že bych to nechtěl, ale prostě to neumím, jsem jídej se to naučit, tak, tady. Odkaď, Maroš Kozák, odkaď máš ty parádní plastový boxy, lebo ty chcem chovat gekony, ale nikde nevím najíst také, ako máš ty na tom rak systému, můžeš podat mi please. Jo, ty, co mám na tom rak systému, tak ty jsou přímo k tomu rak systému a ty jsou od rak systém. Myslím, že raksystem.cz nebo mlraksystem.cz, nevím, nějak tak, jo. Pokud, když tak to napíšu, když tak dám odkaz dolů pod video, ale myslím si, že nějak tak to je. Jdeme dál. Tady další otázka. Frantomír Gramesi. Ne, Frantomír Gamesi. Pardon, jestli to čtu špatně, jo. Mám otázku. Mám už v červnu, mám ji už rok, její rok a pár dnů, je to samička, chtěl bych časem mít druhou žovku, ale samce, jaký má být věkový rozdíl, aby se povedla potom snůžka. Jinak super videa, pomohly mi v některých věcech a pokračuji takhle dále. Já tím děkuju. Každopádně u té žovky tady na to nejsem přesně schopný odpovědět, určitě se tam bude řešit hadu. Potom nějaký zimování u těch kolubrátů se samozřejmě řeší. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Určitě, když si zapátráš na internetu, tak si najdeš, anebo nějaký anglický videa, určitě i český, podle mě už v dnešní době budou, jak na to přesně. Pro reptil. Já jsem si domů vzal 3 týdenní agamu a teďka má skoro 5 let. Můžu se zeptat, jak dlouho mi ještě vydrží, nebo každý říká něco jiného. No, když se o ní budeš správně starat a bude mít všechno, co potřebuje a budeš to dělat správně, tak může vydržet až 15 let jako pes. Jo, tady další Evil Life. Jestli Reptivitas D3 jsou vitamíny, nebo je to kašička? Jsou to vitamíny, není to kašička. Páže se to na hmyz a že se to třeba do nějakých kašiček, který ten vitamin D3 nemají. Je to v podstatě stejný jako vápník, jo? Nebo ten multivitamin z D3. Následuje Lord Dragon, který má otázku. Dobrý den, sledujem vás a mám u vás odběr se zvonečkom. Blablinky, blablinky, děkuju. Máma mi dnes koupila mláďatko ke končíka a nechce jíst. Nukali jsme mu mučných čerů, co z pinzetu a i tak nechce jíst. Prosím, pomož mi, nemám Instagram, ani se mi nejde na něj přihlásit. Malým ke končíkům bych rozhodně nedoporučoval. U malých ke končíků, u fakt mláďátek, do těch klidně do těch 30 gramů bych nějak nedoporučoval krmení s pinzetem, moc to na ně nefunguje, spíše chtějí vidět, jak se ta kořist pořádně hejbe. Na malinký gekončíky úplně takový, který se mi čerstvě vylíhnou z vajíčka, tak když začínám 3., 4. den rozkrmovat, tak dávám úplně ty nejjemnější prachové cvrčky, které jsou vlastně poprášený vápníkem. Postupně od těch 15 až do kolem těch, během mezi těma 15-20 gramy začnu podávat už i malý mouční červíky, který potom podávám do dospělosti. V dospělosti potom dobrý podávat jednou za čas tubíský šváby, sem tam holátko, například samici po nakladení vajec a tak dále a tak dále.
Jo, tady to je dobrý zmínit. Tady, Michal Štýber, pozor na to UVB, výbojka určitě nevydrží 2 roky, UVB spektrum se vysvítí cca po 4K hodinách, tedy při svícení 12 hodin denně, rok, jasný. Jo, tak jsem to tam pak taky četl, takže k tomu minulému videu výbojka vám nevydrží rok, ale pak tady pán píše právě, že je to dobrý, že vlastně je stačí mít jednu výbojku a nemusí tam mít více těch žárovek. Jo, jako teoreticky jo, ve finále, ale hele, měl jsem tady 80W výbojku, 38 par, jo, kterou pořád mám. Mně to prostě přišlo, že mi to nevyhřála tak dobře, jak jsem potřeboval to terárko, jo. Každopádně určitě jsou skvělí, pokud to je dobře udělaný, tak si myslím, že mnohem lepší než žárovky ty výbojky, jo. Rozhodně, pokud máte tu možnost, máte ty peníze to koupit prostě, tak rozhodně doporučuji ty výbojky ve všech směrech u těch ještěrů, jo. Až možná takhle, možná úplně pokud chcete jako být fakt jako luxánec, tak bych doporučoval výbojku, která má výhřev všecko a pak ještě třeba nějaký výhřev navíc, pokud byste měli příliš velký terárium, protože si myslím, že ta výbojka by to nevyhřála. A zároveň, když budete mít moc velký terárium, tak stejně ten jeden světelný zdroj vám to dostatečně neosvítí. Proto bych doporučoval k té výbojce potom, která je fakt dobrá, kvalitní, tak bych doporučoval ještě třeba nějakou dobrou UV a zářivku, dejme tomu nějakou plnospektrální, jo, takže tak. Jinak díky Michale za upozornění, moc si toho vážím, jo, když mě někdo takhle upozorní normálně a nezačne mi hned nadávat, jo, fakt je to super, moc díky. Jak říkám, furt se učím, nejsem žádný profesionál a občas si i něco blbě přečtu, nebo spíš to nedočtu dokonce, protože řeknu, a jo, takhle to je, protože to tam je černě zvýrazněný a potom si to přečtete přečíst znova a pak tam malinký písmenkem je, no ale za rok to stejně vyměňte. A nebuďte dement. Tady to je dobrý komentář. BS Trick Shooters. Jo, ten je fakt dobrý. Ahoj, chtěl bych se zeptat, mám gekončíka nočního přibližně 12 cm velkého a měl jsem ho venku jen jednou, když u mě byl kamarád, který to s nima umí. Dobrý, super. Chtěl bych radu, jak ho brát a naučit na ruku. Děkuji za odpověď. Určitě bych zbytečně nestresoval 12-centimetrovýho gekončíka. Já vám ukážu teď gekončíka, kterýho jakože už teoreticky si můžete trošku brát, ale i tak prostě gekončík je děti zvíře, který je malý, lehce jakoby ho vystresujete, i když jakoby, dejme tomu, jo, zvyknou si dobře na tak malou ještěrku, na kontakt s člověkem, ale tohle to je ještěrka, kterou já prostě vezmu a můžu jí mít venku nějakou delší dobu bez toho, aniž bych se bál, že se zbytečně stresuje. Vidíte, jak je velká, jak je silná, jak je zdravá. To všechno je podle mě velice důležité, když s tím plazem chcete nějak manipulovat, protože i tady ta manipulace vlastně tu malou ještěrku nějakým způsobem trošičku stresuje, i když je to například ten minimální stres, protože vidíte, že on je opravdu celkem v klidu. Já ho nějak nesvírám, on si jenom tak prostě zkoumá, co se děje. Já ho zase položím zpátky. Samozřejmě. Up. Tak dáme mu tam zpátky ten domeček. Jo, takže tak. Ten samej týpek, BS Trick Shooters. BS Trick Shooters, v kolika měsících nebo rocích začíná gekončíci růst? No, rostou už od narození v podstatě, jo, velmi rychle. Pokud to správně krmíš, dáváš správně vápník, dáváš správně vitamíny, tak jak máš. Má správnou teplotu v teráriu, má tam dost ukrytů, zbytečně ho nestresuješ moc často, tak určitě by měl růst velice rychle, jo. Neuvidíš tam někde svlečky kožený, protože on je baští. Rozhodně při svleku bych je rozhodně nerušil, je to pro ně náročný a jsou v tomhle tom, jakoby v téhle chvilce jsou extrémně zranitelný ty ještěrky, dejme tomu, jo, stejně jako hadi třeba. Není to úplně příjemný, když není jim to prostě příjemný, když si budeš manipulovat, když se budou slíkat, ale fakt jako je to málo kdy, že jakoby otevřeš terárko a on se bude zrovna slíkat. Většinou by vypadá jako před slekem a pak už je slečený. Tady to je taky docela zajímavý komentář. Andrej K. Ahojte šeci, potřebujem poradit, mám pitona královského, před cca 3 dny to vyzeralo tak, že se bude slíkat, nevýrazná varba, zmahá blablabla oči, takže zahmlené, takže to bude asi znamenat zakalené, ok, neumím slovensky prostě, no,
Já nevím ani moc česky, ale jen tak mimochodem. Dnes jsem se na ní pozrel a je zlečená. Nádherné farby, ale nikde není kůže. Za každou radu děkuji. To je zajímavý. Jo, já si myslím, že ještě slečená nebyla, že spíš se jenom podkalila, protože oni se vlastně jim ty oči zabarví do modra, mají nějakou dobu, nebudu říkat přesně to třeba, nevím, ty 14 dní, 10 dní, byly ty oči v podstatě zakalené, potom se odkalí ty oči, vypadají jako, že jsou slečený, i když nejsou ještě slečený, a cca do týdne myslím, že se tak nějak svlíknou a pak tam teprve najdeš tu kůži. Tak lidi, to bylo tak nějak k dnešním komentářům všechno, trvalo nám to celkem dlouho, než jsme se tím probrali, je tam strašně hodně komentářů, kde mi děkujete, říkáte, jak jsem super, jaký mám super videa, vám lidi moc děkuju, fakt si toho vážím, jste fakt super, fakt je to pro mě úplně vždycky radost to číst, každopádně neberte mě jako nějakýho super profesionála, vždycky si všecko někdy ještě ověřte, jo, a tak dále, já se to sám neustále učím, vzdělávám se. Nechodil jsem do školy zaměřenou tady na to, jo, v podstatě se to všechno učím díky nějakým třeba videím, taky na internetu, praxí a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jo, a hlavně mám pro ty zvířata vášeň a velice mě to baví a fakt prostě plazy mám velice rád všeobecně. Jo, je to takový prostě můj koníček od dětství, takže tak. To bylo všechno tak nějak těm komentářům, ještě se podíváme na nějaký zvířátka třeba a tím bychom to ukončili. Tak si tady mrkneme, tady máme Ragnara, tady máme nově pojmenovaného Ramba, jo, vidíte, že voja už je zase večer, oni vypadají jako, že tam chudáci jenom leží, ale věřte mi, že oni opravdu jsou velice aktivní, akor teďko v tomhle období. A akor teďko, když tady mám tohohle ježka přítelkyně, který ho tady teďko v podstatě hlídám, tak jsem nevěděl, kam jinam dát tady už to terárko. A oni prostě občas vidějí ten odraz těch samic v tom skle a jsou totálně šílený, jo. Tady náš Floky, ten už taky spinká, tutínek. No jo, ty jsi tak sladký, no jo. Dneska jsi měl holátko, víš, drahý. Tak. Jo, takže tak. Teď si tady potom šlapu, tady máme naší krejtu kobercovou, který jsem měl docela dost jako dlouho takový obavy, že mi nechtěla moc žrát, ale teď střílí žrádlo jak šílená. Ty likva nám tady spí zahrabaná v asanu, ten asan jako je super, ale vypadá to hrozně u toho terária, jo, nebo v tom teráriu. Vypadá to fakt šíleně, vůbec se mi to nelíbí, musím tam dát něco jiného. Je to strašně takový jako, že vy to máte křička, ne, nemám tam křička do hajzlu, mám tam dinosaura. Ten vám ukousne hlavu. Tak. Tady máme našeho Salmona, Swedish Jungle, ten je tady schovaný. Tady máme červáky. Jo, teď mi přišli nový. Chci se pokusit množit, ale ještě jsem se k tomu neodhodlal, že bych si k tomu udělal čas, sednul si k tomu, udělal to tak, jak je potřeba, tak, jak je potřeba. Tak, jak je potřeba. Cvrtci už nám dochází, budu muset nakoupit nový. Každopádně jsem si tady udělal ještě takovýhle úplně jednoduchý popisky, jenom budu tam mít i mutace příště, já jsem to nestihl, takže jsem si tady udělal jenom prostě jakože latinský název, český název, kde se to zvíře vyskytuje, abych nebyl úplně zadibilka, když třeba se sem přijde podívat nějaký kámoš nebo něco a mně se nechce moc mluvit, tak on si může zjistit až aspoň takovou základní informaci, kde to žije třeba a tak dále, jo. Můžeme si podívat tady na tu Tessera Hetzinder třeba. Jsem ji teda teďko krmil, ale mrknem na ní, nebo teďko, jest to tak 3 dny. Nebudeme s ní moc manipulovat, ale už je vidět, že to docela kvalitně strávila. Pardon. Tohle to je teda zbarvení Tessera, jo, plus Hetzinder a ještě další ptákovinky. Je to docela takový genetic powerhouse, jak se říká. Asi to nebudou žádný jako super čupr mutace, jo. Za toho hada jsem nedával žádný velký balík peněz. Každopádně je docela naloudovaný, což se mi líbí. Potom jsem se chtěl podívat tady na tu holku ještě. Ježíš, tam máš málo vody? Tak to ne, holka, to musíme hned napravit. Jak se to stalo? To nejde. Jsi jsem na tebe zapomněl včera, když jsem dával vodu, veď, tak ti tady odlejeme z toho. Doufám, že se teď celý poleju do prčic. Up, up. Upa, Gundam style. No jo, trošku jsem tě pocákal.
Nebojte, ta voda je čerstvá, jsem ji tam dneska lil do toho, ten toho rozprašovače a mrkneme se na ní, protože si ji chci vyndat. Já si ji pomalinku vyndávám a ona je ochočenější a ochočenější. Ale pořád je to takový divoch. A každopádně si ji ukážeme, protože je velice nádherná a když se mě prostě zakousne do ruky, tak se mi zakousne do ruky, aspoň budete mít divadlo. Nádherný hrozný. Já vám neřeknu tu mutaci, protože si ji opět nepamatuju, ale je to nějaký, je to už trošku jako lepší zvíře, jo. Není to úplně levná záležitost, pokud bychom se bavili o penězích. A je super, že teď mi to zvíře leze k obličeji, teď už zase ne. Já fakt jakoby se snažím to dělat tak jako co nejbezpečnější, abych to zvíře si úplně nepouštěl k obličeji, protože i když ten had vlastně váš mazlíček je ochčený, tak prostě nevíte, vždycky se může něco stát, je potřeba to zvíře vždycky brát s určitým respektem. Akorát takhle malý hroznýšek už docela kousnout dokáže, si myslím. Není to samozřejmě nic hroznýho, ale podívejte se, jak si, jako ježiš, furt mi tady padáš a jak ji držím tu jednou rukou, tak se to dělá blbě, jo, ale chtěl jsem jenom vlastně říct, že ten had, ježišky, ten had je mnohem klidnější, než když jsem ho přivez, to byla úplně šílená zabijačka, jako jo. Každopádně teď jsem ji možná trošku naštval. Hup. Ne, tam mi nelezlo to, tam mi nelez, tak a běž dolů, šup, tak, jo, jak říkám, už brzo půjde do velkého boxu, do takového toho sama boxu a pak samozřejmě do terária. Ještě k ní přibydou vlastně tři další hroznýši, který už mám domluvený. A z toho budu mít vlastně takovou chovnou skupinku. Budou to už docela cenově, ty ceny těch zvířat potom, pokud se to dobře povede, už by mohly být celkem vysoký. Takže pokud budete mít zájem, tak si připravte sakra peníze do lajzlu. Ne, samozřejmě uvidíme, jak to všechno dobře dopadne. Jo, je to jen takový future projekt, takže tak. Tak ještě než to úplně ukončíme to video, jak jsem se ještě chtěl tady podívat vlastně na naše krajtičky, jak se jim daří. Jak vidíte, zatím mám spolu, ještě jsem neurčoval pohlaví, protože jsem je rozkrmoval. Já jsem měl velký problém s tím sehnat holátka někde tady na Mostecku, velký problém. A samozřejmě přehnal jsem ražený, ty mi nechtěli, takže jsem už pak musel asistem. Asist dopad samozřejmě u většiny zvířat úplně krásně. Jo, ten asist, já vám to někdy natočím, třeba příště na to video, jak se to dělá. V podstatě znáte něco jako force feeding, nebo když si to znáte, já vám to vysvětlím. U větších hadů, když nechtějí žrát, už je to na nějaký hranici a neví se proč, tak se vlastně tomu hadovi dá se říct, někdo to dělal tak, že vyloženě naporcoval potkana a postupně mu narval do tlamy potkana a zmastíroval mu to do žaludku. Dneska už se to dělá takovýma speciálníma jiněštíma stříkačkama, kdy vlastně dostanete u veterináře speciální směs a tou stříkačkou s takovým kulatým hrotem tu mu vlastně zasunete hlouběž do krku a jemně stříknete tu malinkou dávku vlastně toho proteinu nebo toho krmiva. Ten assist feeding, to je úplně něco jiného, je to dělat to u maličkých miminek, který nechtějí prostě žrát, nebo spíš neumějí, neví, jak správně chtít tu kořist. Není to vůbec tak násilný, ani tak hrozně stresující pro to zvíře. Rozhodně bych nedoporučoval u takhle malinkých hadíků nějaký force feeding, nebo tak něco, určitě byste toho hada mohli akorát tak zabít. Assist feeding vlastně spočítá v tom, že vy vezmete takhle malinkýho hadíka, který například 3 týdny po vylíhnutí, 3 až 4 týdny po vylíhnutí ještě nežral. Jo? Chytnete ho v podstatě za hlavičkou, jemně, jako byste chytali jedovatýho hada, akorát samozřejmě musíte být fakt opatrný. Já vám to teď nebudu ukazovat, každopádně chytnete ho někde takhle za hlavičku a vezmete například mrtvý, rozmražený, trošku ohřátý holátko, pusinkou toho holátka tomu hadovi otevřete tlamičku. Vlastně jakoby strčíte hlavičku toho holátka lehce do krku a zaseknete to holátko o ty spodní zuby té krajtičky, jo? A pak velice jemně tu krajtu vezmete, ona si bude to holátko jakoby řit a bude se ho snažit vyplivnout, ale jak ho bude mít zaseklý za ty spodní zuby, tak jí to v podstatě nepůjde. Opatrně položíte krajtičku zpátky do terária a budete dávat pozor. Pokud vyplivne,
Musíme zkusit samozřejmě znova. Neskoušel bych najednou víc jak třikrát, abyste to zvíře zbytečně nestresovali. Pak třeba za další 2-3 hoďky můžete zkusit znova, nebo třeba až druhý den. Jo, zase bych to úplně tak nehrotil, protože fakt nechceme to zvíře zbytečně vystresovat. Pokud se mu to nepovede, ale vyplivnou to mádovi, tak si nakonec řekne, hele, do hajzlu, ono asi bude lepší, když to spolknu, ne? No a začne to spolikat, vlastně to začne to polikat, postupně to spolkne, sežere a tím máte vyhrát. Ano. Někdy je potřeba ten postup opakovat víckrát, než se ta karetička naučí žrát. Každopádně já jsem měl štěstí, všechny karetičky už si teď vezmou v klidu sami živý holátko, s tím, že samozřejmě nekrmím je, když jsou takhle spolu, jo, abyste si nemysleli, sakrálík, to je nebezpečný, to se může něco stát. Ano, normálně samozřejmě rozdělím do takových speciálních menších bedniček, který mám na krmení, a samozřejmě budu teďko rozdělovat, protože budu určovat pohlaví, tak je chci mít rozdělený přesně podle pohlaví. Jo, jsou fakt malinkatý, nádherný kretičky, začínají si krásně i zvykat, podívejte se, jak jsou tady na to, jak jsou tady nakombený, takhle, jo, nádherný, fakt krásný jsou, ale ty nevím, kam furt lezeš, kámo. Tak, dobrý. Jo, tady je takový test toho, jak špatný ten wobble by mohl být u toho spidera je, když vezmete toho hada, vidíte, že ten had je schopný se úplně v pohodě, a to je celkem studený, protože, jo, vidíte to, je schopný se úplně v pohodě obrátit ze zad zpátky na břicho, jo, to znamená, že v podstatě je to v pohodě, kdyby to nebyl schopný udělat, velký špatný, tak. Tak, lidičky, já vám moc děkuju, že jste si dívali na dnešní video. Snad se vám líbilo to čtení těch komentářů, ukázka některých zvířat. Další video by mělo být v pondělí a budu se snažit, pokud budu moc, vydávat videa vždycky v pondělí a v pátek. Já vím, že jsem to říkal už několikrát, takže to neberte mě za slovo, budu se snažit. Neříkám, že to tak bude. Jo? Takže tak. Ještě, pokud máte zájem, můžete mě taky sledovat na Instagramu. Krogard Reptile Keeper. Pokud jste tu nový a zlíbilo se vám tohle video, zajímá vás content o plazech, myslíte si, že prostě se třeba ode mě můžete něco nového dozvědět, můžete mi dát odběr a taky kliknout na zvoneček, abyste dostali upozornění pokaždý, když natočím nový video. Jinak, tady byl váš ještě Jiří Generál Krogard a zase příště v dalším videu. Čau.